Nehodila by se vám aplikace, co celkem úspěšně kloubí zprávu jednodušších projektů a úkolů do jednoho přehledného řešení? Todoist je na první pohled celku snadné řešení. V podstatě se jen přihlásíte a zadáte úkol. Můžete vložit dílčí úkoly, přidáte datum, čas, prioritu či nějaký štítek. K výhodám toho, když daná políčka vyplníte, se dostanou za chvilku. Úkoly můžete ukládat do schránky, kde si je následně rozstřídíte pod jednotlivé projekty či zakázky. No a po každé úpravě dojde k synchronizaci mezi zařízeními. To už ale některé z vás nepřekvapí. Navíc, jak jsem řekl v tomto videu o task managementu, pokud děláte sami, tak vám i tyhle jednoduché funkce ve free verzi bohatě stačí. Ale to, kde je vlastně síla celé aplikace, je úroveň, s jakou lze spolupracovat v malém týmu, vytvářet a spravovat projekty a tím usměrňovat řízení do jednoho komunikačního vlákna nad celým projektem. Když začnu od projektu, ten může mít svoje rozdělení například do jednotlivých fází. Každý úkol lze přiřadit někomu z týmu a ten daný úkol vidí ve svém vlastním inboxu a hned tak vidí, kdy má úkoly splnit. Což se propíše například i do kalendáře a priorita mu pomůže určit, jaká je důležitost daného úkolu. Aplikace ho může upozornit i dopředu, aby úkol stíhal. Případně je může přesunout na jiný termín, ale vy jste notifikacemi informováni o každé změně. S tím, že pořád máte kontrolu nad tím, kdo co vidí. Což se může hodit, když chcete dělit váš osobní a pracovní život, ale mít jednu aplikaci. Ale nejlepší na tom je, že pokud je vaše práce předvídatelná nebo máte opakující se projekty, tak se celý proces dá uložit do šablony a použít znovu. A když už jsme u toho, tak neváhejte šáhnout i po předpřipravených šablonách, kde se upřímně dá i vybrat. Mně se třeba hodila šablona pro konferenci, kterou jsem se inspiroval, abych na nic podstatného nezapomněl. Co se mi nehodilo, dal jsem pryč a ostatní jsem si upravil podle sebe. Priorit jsme se už nějak dotkli a štítky jsou v podstatě další funkcí pro filtrování úkolů či projektů. A konečně ta komunikace. Tu můžete mít přímo nad úkoly, kde lze vkládat libovolné soubory, odkazy nebo i hlasové nahrávky přímo v aplikaci. Mailujete si hodně s klienty? Tak to se vám bude hodit funkce, kde lze celý e-mail přeposlat do úkolu a zpracovat tak například zpětnou vazbu vašeho zákazníka a váš návrh celým týmem. To může být naprostá změna, například pro kolektiv, kde se někdo stará třeba o vývoj a někdo jiný má zase pod palcem marketing. Menším kolektivu je pak taky důležité, aby byli všichni na jedné lodi a každý věděl, co je v daný okamžik prioritou a z jakého důvodu. Tím pak dáte lidem prostor dělat rozhodnutí z vlastní iniciativy, které posouvá vaší vizi dál. To se odráží i v tom, jak je aplikace designovaná a jakým způsobem funguje už jen vkládání úkolů, kde se nacházejí kolaborativní prostředky, že se neschovávají za několik vnořených menu. Celkové UX aplikace je pro mě velice příjemné a nerušivé a jeho dostupnost na mobilních zařízeních mi dává přehled o mojí každodenní práci. Vím, že se na aplikaci mohu spolehnout a nemusím spoustu věcí nosit v hlavě a mám vždy kam sáhnout. Já jsem Adam a tohle byl můj pohled na aplikaci Todoist. Ale hlavně mě zajímá, jak to vnímáte vy. Proč jste aplikaci začali používat? Nebo jste našli nějakou lepší, kterou používáte raději? Dejte mi to vědět do komentářů a podělte se o vaše zkušenosti. Mějte se pěkně a ať se vám daří.